Tak jo, já vítám všechno lidi u dnešního streamu. A máme tu krásnou zvukovou smyčku, protože jsem si nechal zaplay zvuk na prohlížeči, nevadí. Než se sem někdo dostaví, tak já si jdu ještě podpitím. A taky mě bych mohl zapnout ještě dead counter taky. Tak. Takhle. A takhle. Tak, to jich měli dead counter, nám už taky jede. Tak jo, já si dopadu do pití, za chvíli jsem zpět. No, a my budeme pokračovat v našem krásném příběhu z Montány. Tak, počkáme, až se nám ten loaduje. Budeme se podívat za prvý, jestli se nám už odbugovala ta mise od mě. Jo, my tady máme tuhle zbraň už koupenou. Krása, krása. Tak. Co tu máme? Najetí specialisty. Takže bychom si možná mohli ze začátku najít specialisty. Tak. Máme dva specialisty, ještě potřebujeme najít. Osvobodné se stanoviště sekt. Dokončené mise zničené nemovitosti sekt. Nějaký 4 nemovitosti sekty by to chtělo zničit a najmout si dva specialisty. Takže kde pak máme ty specialisty? Asi se vydáme tady na Dýdninovou farmu. Asi se vydáme na Dýdňovou farmu. Perperský skrýše jsme totiž obešli minule. Na konci. A zip kupka. Zatím asi zatím nepůjdem. No a tím pádem my se za zipem kupkou se zatím... Asi půjdem sem za boomem. Tak jo, teď by to chtělo sehnat nějaký auto. Tak, tady máme proto garáž naší. Aha.
Tak, co máme hezkýho v garáži? Já tady mám tohle z toho autíčko. Tohle by se mi docela líbilo. No, stělesení všeho magického vypadá tak trošku, no, ale... Já tady mám co odemčený? Já tady mám odemčený tenhle stem. Widowmaker. Asi si vezmem tenhle. Já ho můžu upravit. Jo, já si tam můžu dát postavičku takhle. Far Cry 4, Far Cry 3, anebo... Havajská figurka, klene. Dáme si tam váse. Zavoláme si tohle. Jo, tady se nastupuje vlastně Ečkem, dobrý. A jak se vypne radio, dlouhým lučkem, dobrý. Najdem. Jo, tak ty mě tady budeš jako střílet v letadle, dobrý. Deputy, John Seed and his goons nearly siphoned every last drop of our fuel. So before things get dire, jo, ty po mě střílíš. Tak jo, já si musím zvyknout na to, jak se střílí Far Cry zase. Já si zvyknu, jak se střílí ve Far Cry. Na rozdíl od GTAčka. A hned to pojede, hned to pojede. Tak. Deputy. John Seed and his goons nearly siphoned every last drop of our fuel. So before things get dire, hijack a couple of Eden's Gate's gas tankers and bring them to Fall's End. It'll slow them down and keep us rolling. Dobře, mám jim dovíst nějaký benzín. Chápu, chápu. Tak jo, tak se vracíme. Tak se vracíme a kam teda? Zvěstovatel. Já teď nevím, kam jako ona po mně chce, abych jel. Koukneme, co tady máme, ale já si myslím, že tady nic není. Tady nikdo není. Si ze mě dělá normálně ta ženská srandu jenom. Nic, jdem si zachránit Boomera. Stay.
Nic, kašlem na ně, nebudem je střílet. Dojedeme si pelbume a pak se uvidí. Jo, on takový dojem, že mi vyskoč. Tak jo, musím si zvyknout na to, jak se střílí tady. Jsem teď dlouho hrál GTAčko, tak... Tak si musím zvyknout, jak se střílí. Far Cry. Dobrý, koukneme na mapu, jak daleko jsme od boomera, kousíček, dobrý. A tom s tím stejně nic, ještě nikdo není, tak já si v klidu odpojím na Messenger aspoň. No, takže sezem tady tu jeho čtyřkolku a jedem dál pro boomé, protože tady ten nákladňáček nám trošku tak jaksi bouchnul. Já se musím naučit zase zpátky střílet, tyjo, jak je to tady ve Far Cry, protože jsem naučený tyjo v GTAčku. Ale nic si neviděl. Ty nejsiš proti mně naštěstí, tak dobrý. Ale tady týpek převáží něco. To střílí po tom Jelenovi, dobrý. Plamenomet! Nazdá, Nici, nazdá. Jak pak se daří? Mi to nejde tyho střílet, jak jsem zvyklý teď na GTAčko. S kama zdole po mně střílíš, mejde. Do prčic. Mám takový dojem, že jsem bez auta. Ne, dobrý. To je jich to přežilo. A pro moje štěstí to jejich mají kulomet. Astikus, nazdar. To je dobře, že zdravíš nula lidí. Drtíš mě v Keep Talking, jo. Si to asi budu muset taky zahrát, jo, abych tě zase překonal ty tvoje časy. Jo, musím říct, že mi to vůbec nejde tady střílet. Jak jsem Astiku zvyklý na to, na GTAčkový způsob střílení. Tak mi vůbec nejde tady se trefovat do těch šmejdů. Jo, nazdar, Pavle, děkuji za host s jedním človíčkem. Jak pak se daří, Pavlíku?
tam jsou dva nějaký sektáři. Tři. Tady nikdo nic. Si ho mě ještě neví dobrý. A bume. Nazdar, vyšmejdi. Ještě někdo? Co pak pejsku? Bych tě rád podebal, ale jo, pohledit. No jasný, prázdniny, no to mi je jasný. Tak to se někdo má, když má prázdniny. Tak jo, máme bumera. Získali jsme bumera. Jo, mně to fakt nejde ale střílet, ty, jak jsem zvyklý na to GTAčko. Hele, teď mě zajímá, mám boomera jako parťáka nebo ne? Mám ho, tak jo, pojď bume. Bume? Výborně, pojď bume. Jdeme si zablbnout ještě. Krása bume, krása. Tak pojď, teď jsem tohle z toho. Au. Bume. Hele. Dobrý, tak nic, tak to si jenom takhle. Rume, v pohodě. No, lízej si rány. Papa John, jo jo, nazdar, kupli ho, jak pak se daří. Lepet sem, Rume. Já si myslím, že tohle to auto je geniální nástroj na to, kdyby tady nebyly ty blbý stromy. Jenom tomu zrovna musí být blbeček s parskou sklíší, jo? Jsem to chtěl pustit do toho. Frčíš na pivo, jo? Tak dobře, Kobliho. Tak to s těma pivama hlavně nepřežeň. Ale výborně. Tohle bychom měli, tady si od vás pozbívám ještě náboje. A teď bych bají dváma radši uhnul. Protože mám v plánu takový hodně blbej nápad. Ono se to jako zastaví a nic to tomu neudělá, jo. Kde? Jo, letadlo, jasně. dobrý, takže šestka. Hele, bejt vám a utíkal bych. Boomere, pojď sem. Ejaj, myslím si, že tyhle pány jsem trošku naštval.
Nevadí, bume, co tam? Pohodě, to zvládnem. Bume, potřebuji, aby si zabíjel. Bume. Bume, vem si ho. Krása, Bume, tady máš dalšího. Poběž, poběž, Bume, tenhle je tvůj, tenhle je můj. Ale to kdo je vyhodil do vzduchu? Pěkný, pěkný, někdo je pěkně vyhodil do vzduchu. Někdy zahájem, Pavle, někdy zahájem, určitě. Docela by mě zajímalo, kdo je tam tak pěkně vyhodil do vzduchu. No každopádně jsme tím osvobodili další stanoviště. Dobrý, tak jsem vám osvobodil tady farmu na to. Co ty mi povíš, papa? Under normal circumstances, we try and catch them and release them somewhere safer. These bears got into some of that bliss crap the cult had stored out back. It's making them act all crazy. It's too dangerous to catch them. We gotta put them down. Takže jdem střílet nějaký zvířata, jde se na medvědy. No dobře, tak se jde na medvědy. Jeden mě jde, bejď a jdu. Jasně, médiové se dostali ty k zásobám blažeností. Bume, zůstaň tady. Pohladíme Bume. Jasný. A teď sedni a drž místo, jo? Teď jí někde na medvědy. Hele, méďa béďa. Jasně, holka. Úplně v pohodě, hele. Normálně takhle se tam před něj postav s tím lukem a on ti nic neudělá. Kde je ten třetí Méďa Béďa? Ten bude v té jeskyni tady, ne? Sorry Méďo. Nedělal jsi mi na výběr. Tak, to bychom měli, problém s Medvědy bychom měli vyřešený. Ty než si tam dokecáš, tak já se kouknu. Grace, dobrý. Boomer. Já s Boomerem musím zabít 10, no dobře, tak Boomer, pojď. Budeš vraždit. Measured by the
the severity of the sin. And thanks to your deputy, the sins of this resistance are indeed severe. You will all atone for what the deputy has done. You will all welcome the word of the Father into your hearts. You will all say yes. Už si dokecal, výborně, já si pamatuju tady s touhle holčinou. Local gal's been bothering the Cougars, asking if we can retrieve some personal items that the cult took from her. We can't really spare anyone right now, but if you're out her way, maybe you could check in on her? Dobře, zajdeme za holčinou. Ještě někdo tady pro mě něco má na tomhle stanovišti? Ještě bych tu čekal jako perskou sklíž nějakou nebo něco. Tamhle je obchod se zbraněma, jasný. Tady musí být někde přece taková ta... No líst, abych, že nesmíš nechat klíče od koncu, jestli... ve stánku. Klíče by měly být ve stánku. Aha, to si seberem. Tamhle stojí auto tyho s vězněma a vůbec se nehybe. Tak pojďte hoši. No jasně, že je nechal tady ty klíče. Debílak. Ještě mu to tam připomíná, jo, papírkem, ať nenechává klíče ve stánku, on je tam stejně nechá. Na tebe ale nemám čas zrovna v tuhle chvíli s tím letadlem, jo. Vejí, odemknem si, kouknem, co tady máme. Tak, máme tady trezor každopádně. Tak, to bychom měli. Tohle si pozbíráme. Poslechneme si tady vzkaz. Tady jsou ještě nějaký peníze, pěkný. Doug? Debbie? It's your attorney. Listen, I don't know where this John C. guy went to law school, but he's got us. He got you coming and going. Jasně. A fakturu vám poštu. Hele, to letadlo. Připomíme, jmenuje se. Si. Chceme za zbraně. Tohle máme, dobrý. Máme MS-16. Tak jo, právě jsi mě naštval, chlapče. Hlavně mi nerozbíte tu cisternu, jo? Dobrý, rozbil jsi mi tu cisternu, ty šmejda. Pojď, vstávej. Boomer je v pohodě. Tak jo, potřebuji nějaký něco silnějšího. Tak, koukneme se, co mám tady za body talentu. Já mám jeden bod talentu, nevadí.
Tak jo. A to je naše, v pohodě, sorry. Kde je to letadlo? Nechal mě na pokoji, nechal mě na pokoji evidentně. Jí, pozor, král zahradních traktůrků, nazdar, šmejde. Chceš mi ještě něco? Dobrý, lehni. Tak jo, myslím, že tu čtyřkolku si asi od tebe vezmu a pojedu. Tak, a naše další zastávka bude... Jdeme si tady do Pepperský skrýše, když ji tady máme potom druhou. Aha, asi nás potom tady čeká jako vedlejší úkol, Clutch Nixon. Tady Clutch Nixon a... Tady stanoviště. A výborně, dostajem za tohle to auto s tím kulometem, to chci, protože to je proti tomu letadlu superový. Dobře, tak bednu s jabkama na rozjedu, nevadí. Co mi chceš povědět, ty chlapa? Dostal jsem nějaký achievement od hry. You should track her down when you got the chance. Dobrý, když bude čas, tak si s ní promluvím. Teď jdu tamhle. Teď furt někdo se mnou si chce promluvit, abych si promluvil s někým jiným. Co to tady máme? Počkat. Pojď dolů. Ale, co to tady máme? Tady jsme našli nějakou schovku, tyjo. Je, to bylo tady na stěně, jasně. Ještě něco? Ne, ale tak našli jsme tady jeden talent. Našli jsme tady jeden talent, pěkný. Ještě něco tu bude? Ne. Ale někde tam nahoře střílí, mám takový dojem. Decentní. Bůme, vem si ho. Tohle je tvůj. Poloj, Bubme. Bubme, jelej. Sežer ho, než ti zabije páníčka. Šikovnej, Bubme. Puma, nebo co to je? Díkej, Bume, utíkej. Bume versus Puma, tyjo, kdo vyhraje? Šikovnej, Bume. Bume. Tamhle je tvůj cíl. Utíkej, Bume, utíkej. Tak ne, tak tvůj cíl je jiný. Skoč, Bume. Zabij. Zbejí, vem si tamhle to. Vezmeš si ho nebo ne? Jo, Boomer to dostal, aha. Takže Boomer se nikoho nevezme. Boomer, promiň.
Nevadí, nevadí, seženem si jinýho pejska. Jak na tom je boomer teď? Já si ho teď nemůžu... Čtvrt hodiny si ho nemůžu zvolat. No to je trošku špatný, když jsem potřeba, aby mi udělal ještě 4 zabití, nevadí. Každopádně je tady zase nějaký týpek, s kterým si mám pokecat. A ten týpek mi chce utíct, dělej mluv. You're damn lucky to have us back in the day the Beauchamp clan used to throw these crazy barbecues at the Moonflower trailer park. All there is now is Sharky and his crazy contraption he's rigged up to fight the cult. Dobrý, tak jsi mi něco pověděl, a když už jsem tady, tak si vylezu tady nahoru, kouknu se, jestli tady není něco zajímavého třeba. Ale lekárnička, to se hodí. Tak jo. Nastoupíme do autíčka. On tu vlastně na tom streamu nikdo není, protože Asti kouká na film, Kobliha šel na pivo a Nitsi s Pavlem hrajou hru nějakou spolu. Jelen mi skočil pod kola. Nebo co to bylo? Dělej, vstávej, simulante. Thanks for the help. There's a soul guy over by the picnic area. I told him to get out of here, but he won't leave. Maybe you would have better luck. Gerej s Willisem, dobře. I'm okay. The fuck? Ah, shit! Tak jo, ale já si teď jedu tady. Prskou skrýš, co mám někde tamhle nahoře na kopečku. Já bych se mohl... A už to vidím, už to vidím, kde to je. To je nějaká značka, na kterou se mám podívat. Tady by, jasný. Tak, a tady je prperská skrýš. Kdo mě vidí? Ty mě vidíš? Ty mě nevidíš. Ty mě taky nevidíš. Ty mě už vůbec nevidíš. Tak si přestaňte hrát oši a... Tak. Tady pozbíráme pár věcí. Kde máme tu peperskou skrýš, by mě ještě zajímalo. Tady něco si přečtem, dobrý. No dobře no. Někde někdo? Jeden týpek? Jak já nesnáším psi v týhle hře? Vystrč palicu. Já se musím rozstřílet zase s touhle zbraní. Jak mi to nepůjde, tyjo. Jo, teď po mně začneš tady pálit s letadlem. Tohle nemůžu pak dohledat, dobrý. Tak jo, tady se sjedem, a já ne, neles nahoru zase, jak jsou dolů někam. Někam dolů, ale kam? Opa, shit. A tohle se mi líbí, ale pojď sem, ty šmejde, s tím letadlem, kde seš? Pojď sem, já si tě vychutnám tentokrát, teď si tě vychutnám. Tamhle seš. No pojď, leď si pro mě, pojď, leď si pro mě. Here comes that holy fire.
Ty pak seš tamhle. Myslím, chlapče, že mě měl nechat na pokoji. Nevadí. Já si tady jdu pro tu perskou skalíš někam. Doufám, že to je tato budka. Protože jestli ne, tak nevím. Kde jinde bych tady mohl najít perskou skalíš? Kde pak to máme? Perská skrýž? Má být někde tady? Aspoň bych to tak viděl. Nebo ne? Počkej, dámhle něco dole, že by bylo. Přeskoč to. My se v blízkosti najdete skrýš, no to mi je jasný, že mám najít skrýš, ale... Ale kde je to? Tady není totiž nikde jakoby... Já jsem teď trošku ztracen, protože nemůžu najít tu skrýž. Protože tady na tomhle lešení 100% nikde není jako. Ne. Dobrý, tak možná už víme kudy. Tak teď jsem se jako huknul na poslední chvíli. Tak se vrátíme zpátky. Tamhle nám běží nějaká puma. Takže já se huknu tamhle nahoru. Dobrý. Sužijem kudy. Tak. Dobrý. Tím pádem můžeme kudy kam. Hukneme se tady. Dobrý. Teď se tady trošku pohoupeme, zhoupneme. Dopadneme sem, pohoda. Tady skočíme. Tady skočíme. Dál. Hák. Dobrý. Jeden hák, druhý hák, třetí hák, pořádně zhoupat. Tady není nikde další hák, to se mi nelíbí úplně. Ale dobrý, jsme tady. Po hranici, ale byli jsme dneska na Karlštejně, v muzeu Betlémů. No skoč tam.
A máme peperskou skrýž. A kde jsou ty tři talenty? Jo, tady, dobrý, máme hotovo. Tady nějaký mapy, hele, tady vajíčka na pánvičce si dělá borec. Voda. Tak jako myslím si, že sem se mu jen tak asi nikdo nedostane. Počkej, já mám plný batoh, nebo proč to nechce vzít? Mně to jsou nějaký tyhle cty, jasně, nitro a olej blaženosti. Takže pohodička. Muzeum Betlému pěkný. Kam chceme dál tady? Já chci teď... Vyčistíme tenhle kemp. Vyčistíme tenhle kemp. Co to bylo? Jejda, to je jeho sestřička. To je Faith Seedová. I know you've heard stories about me. That I'm a liar. A manipulator. No, zatím mi to taky přijde. That I poison people's minds. Well, let me tell you a different story. A true story. Once was a young woman who had been ostracized by her community, bullied by friends, abused by her family. She took to a needle for help. She was all alone. She wanted to die. He gave her hope and confidence. The father showed her how special she was. She was full of love and life. He gave her a new family, one that accepted her just as she was. The young woman no longer wished to die. She had been given purpose. One day, the father brought her here. He asked if she had faith in him. He asked if she would be willing to die for him. The young woman, who very much wished to live, was scared. The father told her this was her task. Faith in her, if she had faith in him. So she closed her eyes and left. The father kept his word. The path to Eden is clear to those who have faith.
walk the path. You must have faith. Let go. The progress. Let your faith be your guide. Leap. Accept the word of the Father. I will give you purpose. I will set you free. No, tak tohle to bylo naše setkání s Faith. U ní budu mít asi největší problém jí zabít. Že ona je taková milá. Myslí to vlastně bude Barin. On jí prostě jednoduše zneužil, ten Joseph. Skok víry. Do you feel different? Do you feel alive? The first step is always the scariest, but we all have faith in you. Follow the pilgrimage. Walk the path. I'll see you soon. This is Virgil Minkler speaking. Anyone looking for refuge? Ta mě teď vyhodila někde tady uprostřed svýho oblasti. No, zlikvidujte nepřátelé, kouknem, co tady máme. Nabaral jsem se mohl nechat na později, ale dobrý, nevadí. Tak jsme se svýle Black Hole, nevím kdy budu hrát, nikdy asi jo, nic si. Jde, chlape. Budeš mě potřeba na opevnění, no dobře. Tak vzhůru na opevnění. Ale kam pak běžíš, chlapče, kam pak běžíš? Tak, tu bych to měli. Lenny. Vidím. Kam myslíš, že jdeš, chlape, a ty? Zůstaňte dole hezky. Uhni, šerife! To je dement, on míří to je hovado. Pohoda, to taky vyřídíme, když mě ten demens tady nebude blokovat. Stop
A vadí, tak bránu jsme neubránili, nevadí. Krásný. Vysvetovaný opice. Kdyby jsi mi ty... Tohle mě štve, jak on mi tady překáží. Kam lezeš? Nevadí, pohoda. To by mohlo jako zničit to auto. Ne. Toto auto nezničí. Nevadí, dynamit. Co dál byste chtěli? Tak jo, to máme, ubranili jsme věznici. Rogers, there's an Arkweller somewhere inside. Footy was using it last. Get on it. You're with me. Let's start collecting scrap. You have to pull the doors off some of the cells. Do it. Now hop to. We ain't got much time. There problems? No. Couple of the Peggy scaled the wall, but we got him. Door. That doesn't look too bad. He'll be all right. Just keep pressure on it. You know, I was gonna retire last year. I was worried I'd get bored. Are you gonna introduce us, or we're just gonna stand around here all awkward and shit? Language! Oh, fuck off, Virgil. Not today. I have told you a vulgar mind is a sign of... You're not wearing your button! No, I'm not wearing it. I'll need a casualty report. We're cougars! We're really not. Look, I'm wearing my button. The sheriff is wearing his button. This person... I'm sorry, who is this? This is one of my deputies. I thought you said your deputies were taken. Well, this one wasn't. Been giving Eden's Gate a hell of a time from what I hear. That's so. Well, I hope you plan on pitching in. No room for freeloaders. Oh, Tracy's all right when she gets to know you. She's right about the work, though. There's plenty to be done around here. Just ask around. Neboj se, já se poptám po práci. To se neboj. Okay, then. Tak jo. Ale já chci jít... First time every hunter needs a good hat and patience. Hat for the team. To be honest, never thought I'd see you again. Jste mě to takhle zamkli, jo? Se mi moc nelíbí, abych se přiznal. Then I saw her. You've seen her too, haven't you, Rook? Whatever she says, whatever she promises, it's a lie. Stay away from her, you'll end up just like the Marshal. The Blitz. It makes you forget. Makes you feel free. You just want to stay there forever. But it isn't real. None of it. If Virgil and Tracy hadn't found me, I'd still be out there, swimming in a sea of bliss. A prisoner in my own head. Those two saved my life. These cougars, they're good people, but they're hanging on by a thread. We gotta help them, Rook. No one else will. One last thing. We had a doctor. Well, a veterinarian, but he's doing his best. Guy went missing a couple hours ago. Don't know why, don't know how. Keep an eye out for him, would you? Jo, podívám se po něm, neboj, neboj. Last 2 days we've had a few people go missing. Nice to see you. Only from what we can tell, they weren't lost in the Bliss.
There's been rumors of some place run by Faith's favorites. The kind of place nobody comes back from. Torture, drownings, sacrifices. People say anyone who doesn't walk Faith's little pilgrimage winds up there. I think we got a real problem on our hands, and I need someone to check it out. Someone who can handle themselves if it turns out to be more than just stories. Be careful, Rook. Dobrý, koukneme po tom místečku, já si tady seberu lékárničku. Na sebe, protože mám lékárničky plný. Samé tady zajímavého. Tady máte jako nějakou malou výzkumnou laboratoř, koukám. Mi dáš to jako bedna, dobrý. Tak jo, pozor lidičky. Ne, že bych vás tady neměl rád, ale... Zrovna v tuhle chvíli potřebuji něco jiného dělat. Bají, od tebe se ještě vezmu úkol. Hey. Sorry about before. Wasn't cool. Ask anyone here. I do tough really good, but the rest, well, I'm working on it. So, restart. Welcome. You'll like the team we got. Everyone's strong. And we need to be with what's beyond those walls. I hope Earl's right about you. We've all been trying to figure out how to crush Eden's gate. You ask me, it starts with Faith. At least that's what she's calling herself these days. You seen that giant statue on the hill? Of course you didn't see. You can't miss it. Good old Joseph Seed, the father. Faith had her groupies build that concrete eyesore for her sick pilgrimage. You seen them? Those sad fuckers marching their way to that statue? It's horrible. We gotta tear down that statue. Let all those Peggies know their father ain't no fucking god. He's just a man. What do you say, Rook? Go drive a big fuck you size hole into that thing. Tak jo, tak asi budem schodit nějakou. Ta moje sestava, co mám, 35 nici. Tak jo, tak ty chceš, abych vyhodil tady nějakou sochu do vzduchu, dobrý. Tamhle ještě nějaký jeden úkol. Hele, tady je trezor, dobrý, tak vypáčíme trezor. Oh, stříbrné proto se skryjí v každé stanovišti i dalších lokacích. Musíš si, jestli můžeš to koupit. Prestižní zbraně, vozidla, oblečení a vzhledy v kterémkoliv obchodě na světě. Akorát... Jasný, jasný. To bychom měli. Já ti dám deputy, tyjo. She took everything from me. My job, my marriage, even my son. All because of that bliss. You're one of us now, a cougar. We're a team that helps each other, and I need your help right now, Deputy. You know about our water treatment plant? The cult took it and started pumping it full of bliss. You believe that? Right into the drinking water. What kind of monster does that? Well, she's not getting away with it any longer. I tell you straight, we're gonna shut it down fast. What do you say? We kept our home base. Dobrý, tak máme další úkol, tak jste mi rozdali pěkně úkoly. To bychom měli, ale já v tuhle chvíli potřebuju odcestovat. Sem. Přeji se k nám a my ti ukážem stezku do nového ráje. Finally got this place back from me. Rumors are everywhere about a huge grow-op over at Sacred Skies Youth Camp. Nothing but angels harvesting flowers as far as the eye can see. Další úkol, dobrý. Tak, ale já chci sem. Thanks for hitting those bliss transports.
those trucks and boats to ship it all over Hope County. Zdravím si, proč jsem tady vaše autíčko, pánové. I say if these folks are making something that kills people, well, they deserve whatever killing comes to their door, if you get my meaning. To asi ne, no, nejci. Je to na 4,0 bomby, jo? Já si dovolením to vaše autíčko vezmu, ono tam má ten vestavený kulomet, který by se mi teoreticky mohl hodit. Tak. No, mrzí mě nejci, že tady nejste jako celou dobu, že tady je Marto v podstatě, protože tady, protože vy dva hrajete něco a... Physical target. Abych ti doporučoval, aby si sem... To je vůl. On mi spadne přímo na to auto, z kterého střílim. Dobře, no. Dobře, a zase to stejné letadlo. Tak schválně, jestli ho tentokrát se střelíme líp. Týpci lehněte. Bum. Tak jo, jedem pro to stanoviště. Dobře, nici, dobře. Jo, vy jste jí skoro docela velký zvíře, kámo. They catch scent of Chad and what he's been cooking. He's done for. Let's go. I'm not gonna sit here and let another good person die. Bedí další týpek, pohodička. Tak jo, a my tamhle máme to stanoviště. Stanoviště je 190 metrů, tak já osvobodím tohle týpka. Heard explosions out by the old radar mine. Thought it was the cult, but when I showed up, it was just some idiot with a film crew. Asked me if I wanted to be in a movie. Už se vykecej. Guy Marvel, objevená nová postava. A už by si s tebou víc pokecat nemůžu, dobře, nevadí. Toto je okrajeme o munici a jdem vyčistit to stanoviště. No na té věži nikdo není, dobře. Trošku mi to hoří ta cisterna. Ale dobrý, mám snít do False Endu, tak tam bych jako... No to nevím, jestli tam snít dojedu úplně. Ale můžeme to zkusit každopádně. Ale myslím si, že nikdy jinde zastavovat asi už nebudu. Tak to není dobrý ten týpek za tím těžkým kulometem, jestli mi do toho dvakrát střelí.
nový lovecký heavy je v rebelíni. Tam střílíte, to je, vůbec se mi to nelíbí, jako musím říct. Sorry lidi, vezu výbušnou cisternu. Vezu cisternu, která mi tak trošku hoří za zadkem. Jak by se řeklo, mám koudel. Trošku mi to hodně šlehají ty plameny, bych řekl. Tak tyhle týpci asi chcípnou, bych to viděl, nebo ty jsou na začátku teprve. Co se tady stalo? To vidím. Nechcete mi říct, hoši, co jste tady vyváděli? To už si zvedni. Je to snad zvládl, než se vrnout sám, ne? To je neskutečný, že ho musím zvednout taky, ty. Tak jo, teď tuhle cisternu potřebuji dovíst. Zmutní mi. Tady si někdo hraje s plamenometem, aha, už to vidím. Ten vypadá ale jako náš. Tak nechám ho chyjet si zablbnout trošku. Nasadit tady mezi tím dojedu do False Endu. S cisternou a budu mít jednu splněnou. Tak, splně vidím jednu cisternu, co se máme dovíct. Doufám, že mi do té doby nevybouchne. Kam přesně ji chcete zaparkovat? Asi tady. A rychle odsuť, než to bouchne, protože tohle bouchne si myslím velmi brzy. Jak se tam fičí vepředu. Tak jo, já se tady mezi tím zavolám auto. Jo, mezi tím. Asi tady aspoň, když už jsem tady, tak se zavolám auto. Dáme tady nějaký kožešiny. Že ty kožešiny mi jsou k ničemu, myslím, já je potřebuji jenom stáhnout to zvíře. A za to mám ty talenty potom. Maso z ražené zvěře. Tak a tohle prodávat nebudu už. Ale chci si zavolat ještě to auto. Si zavoláme tohle. Tak nám tady přistaví. Výborně. A my chceme teda co konečně už. Kolik to je sem? To je jedno. Vezmem si tohle stanoviště. Tam, na tamto se vykašlu, vezmu si tohle stanoviště. A tím bychom měli získat ty letadlo, protože tam je vlastně ta dráha letecká. Ta runway. To
Tak, tohle by mohlo bouchnout už. Tady. My jedem dál. Dneska máme za úkol oddělat Johna. Tak projedeme, kolik tam máme ještě, 700 metrů nějakých. Tak chlapce jsem trošku poslal do věčných lovišť. Tak jo, nějaká značka. Co tam je za značku? Jasný. Rybiška. Tamhle 500 metrů tímhle směrem je stanoviště. Trošku jsem tam zvolil cedulku. Juhele, tamhle je silo. Myslím si, že vím, na co použijem tenhle ten. Roadkill. Krása. Tenhle týpek neměl úplně moc šanci. Je, my jsme tady ale minuli ten název, tyjo. Yes. Tamhle je druhý yes. Tak co to stanoviště? Se bych tam jako mohl... Se bych to tady mohl zapíchnout a jít to zkusit udělat potichu. No pěknou vilu si tady postavil. A pěkně ohlídanou, musím říct. A já se kouknu, jak jsem na tom způmám, jestli si ho můžu už vzít. Tak jo, máme boomera. Boomera, kde seš? Tamhle je boomer. Dobrý boomer, pojď. Oběhneme to z druhé strany. A trošku se pobavíme. Běž, bume. Bume. Bume, uteč. Víš, mejdi.
pojď, Boomere. Je to v pohodě, Boomere, vem si tohle šmejda. Pohoda, Boomere. Tenhle je taky tvůj. Běž, Boomere, běž. Páníček si je tady zatím provlutuje. Dovolil ti někdo po mně střílet? Nedovolil. Boomere, tenhle je taky tvůj, vem si ho. Pohoda, pohoda. Výborně, Boomere, splnil si svůj úkol. A teď já musím... Co, já je chci zabíjet čím dynamitem, třeba bych je mohl zabíjet. Lehni. Ještě někdo někde tu je? Je tady revouta. Tak jo, to bychom měli. Udělali jsme takovou miniaturní řetězovku. A spálíme obraz Josepha Seeda, nebo Johna, já teď nevím, který si jdou to byl, oni jsou si dost podobný. Ale každopádně, jsme se tím přiblížili tomu, že se nás John už zavolá k sobě, konečně. Pěkná vila, pěkná. Máš pevně úkol, to mi je jasný, tak povídej, holka. Normally I'd say they can fight their own battles, but I'll be damned if we lose anyone else to these cult fucks. Let's go and lend a hand. Dobrý. Resources are running low, but that ain't stopping us. You can do a lot with nothing. Mapa, výborně. Teď to nechci obchodovat, teď si chci vzít tohle letadlo. You gotta try this. Best game ever. To mi je jasný, best game ever, dobrý. Tak jo, myslím si, že jdeme vrátit Nikovi jeho letadlo. Co mě vidí? Jo, teď mě chceš testovat, jako jestli jde letadlo na spát tam, dobrý. Se proletíme tady nad Hope County. Cestou možná něco i zničíme. Tak, nikdo měl.
Jo, ty chceš, abych se pohledal tady nad vodou, dobře, není problém. Pohodička. Aspoň si tady objevím jako ty místa, kde můžu lovit ty ryby, pohoda. To je delpa, myslím, ne? Takže teoreticky, když bych hitnul vodu, tak by se mi nemělo nic stát. Já myslím takovou menší vyhlídkovou, tady menší vyhlídkový let. Nějak sám stmívá, tyjo, nějak hodně rychle. Jo, takže on to tady chce opustit, i s rodinou, jasně, aby zachránil rodinu, tak to tady chce opustit. Tak jo, jdem zničit nějaký kontejnery s balažeností. Clutch Nixon, jo, ten je cool. Sice občas je cool, riskuje se, že ho tam máš moc, ale proč ne? Co tam máme? Je to je, tady. Je to už jsem ničil tohle, ale dobře. Někam zaletíme, dobrý. Zničte letadla sekty, To by nemuselo být na škodu zničit jedním letadílka. Tady je hezky zaparkovaný. Teď zpátky na Nikovo letiště. Tak jo, to bychom měli leteckou misi. Stání, že je nejtěžší. Stání je easy. Jsem to trošku přejel. Pouštím.
Tak jsem tady udělal krásnou otočku. Já musím vlastně... Nejsem zvyklý na to, že plince přidává tyho mezerníkem. Nevadí. Tak jo, tady mu to dovezem. Tak, hotovo, máš to tady. Tady. Oh my god, look at her! Son of a bitch, you did it! You did it, thank you! Kim! The plane's back! Yeah, I heard! Hey, come on, let's turn her around. Come on, grab on! You know, this is the first time in a long time. I feel like shit's actually going my way. Those damn Peggy's. Kim, come on! Please tell me they didn't fuck with her. You know, this plane's been in my family for 3 generations. Can you believe that? Kim, you coming? Yeah, I'm coming! I swear, that woman sometimes. Anyway, my grandpa first got it when he got back from World War II. It was his pride and joy. I made a few modifications over the years. Kim, would you just hurry up? What? Yo! Those motherfuckers, they just won't let up. Asi si přišli pro to letadílko zpátky, bych řekl. Listen, I'm better in the air, but you are a fucking beast on the ground. I'll hit him high, you hit him low. What do you say, partner? Hoorah! Kim, you stay inside till I get back! Tak jo. Třígenerační letadílko vzlítám. A já si jdu poblbnout tady a ochránit Kim teda jo. Neboj se, neboj se. Koho tady mlátíš? Ty tady mlátíš tě. Hangár, no dobře, tak... Tak, hangár zase. Tak co mám bránit, tvojí ženu hangár, nebo co? Chlapci. Nepřáníte to tady zase, jo? Sniper jsem do roof, jo? Viděl tohle ty šmery, dobrý. Kdo to je dál? Tak, to bychom měli, co chceš, abych chránil teď? Dobrý, ty jsi dole. Další, přijíždí po runway. Ale no tak. Tady jsme trošku umřeli. Nevadí, nevadí.
Na to, že to je druhý úmrtí, tak to celkem jde. Tak, dobrý. Ale no tak. Vlízí mě Boomer, no výborně, vidíš, že... Tak tentokrát mě asi Boomer nevolíze, než to, když na mě hodili bombu. A ty jsi taky tuhej. Nevadí. Tak jo, pokus číslo 3. Tak pojďte oči. Hej, ale už. Boomer volí z ní mě dělej. Mají nějaký jako moc přesný ty mušky, ne? Tak jo, pojď ty šmejde. Lehni. Lehni. Ty taky. Další přijíždějí, tak pojďte hoši. Boomem. No jo. Co zkoušíš za tím těžkým kilometrem? Za les. Boomer, vstávej. Mise hotová, pohoda. Come on, Kim. We're leaving. No. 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 Come on. This is our home. Kim, you just don't understand. Don't understand what? That they're stealing our land and kidnapping our friends and God knows what else? Kim. Nick, your grandfather built this place. You really want to turn your back on that? And what about all the times you talked about handing off the business to our daughter? Oh, I talked about handing off the business to our son. You've seen the ultrasound. It's a girl. Well, that was on a messy black and white TV screen. You know them things ain't reliable. Nick. I love you. Me too. Well, deputy. Looks like the Rye family's digging in. Hey, listen. If you need any air support, you give me a holler. Hey? You and me, we'd be like Butch and Sundance. Nick, they both died at the end. Nah. Please take care of him. Nebo já se divně postavím. Tak jo. Tuhle misi bychom měli splněnou. Ve vzduchu mě drží už jenom naděje. Čím? Takže jo. Takže odvoláme Boomera, toho už máme. Toho máme už splněnýho, teď potřebuji, aby mi tenhle ten týpek zabil kolik. Nikej, 5 lidí. Symbol of hope for this whole county.
Zvěstovatel. Sekta nasadila pojí. A sedem sem, hele. Sejmi ho, Niku. Zabití dálkově odpalenou úkolšinou, výborně, máme další body talentů. Takže co tam můžeme použít dál? Molotovy potřebuji splnit, molotovy. Budeme je upalovat, šmejdy. Jo, co tady máme za úkolík? Nějaký těžký beranidlo, nebo co to tam psali? Nějaká pomalá čtyřkolka tohleto. Reports of judges in the area. I try to avoid K-9 Can't let them get to Perkins. We need them. There's no stopping that thing! What do we do? Je to na tobě, Levi. Já, Niku. Ty seš vlastně vůbec, ty seš Nikaj, takže... Potřeba by na to zautočil ten Nick, aby to zničil, ale... Nevíš co? Zautoč na tohleto. To je moc nevydrželo ten zvěstovatel. Kopnutí do vosího hnízda, získali jsme nějaký achievement a klubovou tu. Jo, my jsme totiž... Brzy se uvidíme, no to se neboj, Johne. Běžte, kravičky, běžte, běžte. Zajímavý způsob nahánění krav jako pomocí vrtulníků. Yes,
Výborně, zahnuli jsme krávy. Myslím si, že tohle vozidlo toho už moc nevydrží. Co mi povíš ty? Some folks said they saw a cult patrol cut to shreds by a cougar wearing a bell collar. Figured they were just seeing things. Might be worth checking out. Jo, tady je tolik misí. No jo, máme najatý specialisty 3. Osobezená stanoviště zničené nemovitosti. Takže ještě jedno stanoviště, to víme kde je. Stanoviště je... tady. Je to železniční depo, kam už jsem předtím chtěl jet, ale nějak se mi to úplně nepovedlo. No, takže bychom do toho mohli nasednout, do toho vrtulníku. On by nás tam ještě mohl toho vždycky doníst. Počkej, já se mám teď dostat do False Endu. Přímo mi to říká, dostaň se do False Endu, ale... No dobře no. A já si myslím, že tam si po nás přijde John. Já bych rád... No to je jedno, tak... Se dostaneme, jdeme do False Endu. Je, tady je hřiště na baseball. Aj. John nám přijel asi něco prorokovat tady, bude mít nějaký kázání v kostele. Tohle ta babka se hned běží to kouknout. Je, a to vypadá jak na svatbu připravený. Jo, počkej, to je ten otec? To je pade? Ne, to není pade. Setkejte se s Johnem. Bum ho! Pěkný vítání na svatbě. Hold still. It's supposed to say wrath, not rat. Má tam být hněv a ne hněd. Must be exposed, so it may be absolved if we hide. Our sin. We hide ourselves. You will not hide any longer. Your true self will spill out on this floor for all to see. Won't come to the mountain, then bring the mountain to Muhammad. Let's begin. I thought a friendly face might make your atonement easier. Our devoted. We are gathered here to bear witness. You son of a bitch! Let's try that again. Our devoted, we are gathered here to bear witness. Our devoted, we are gathered here to bear witness. To those willing to atone for their sins. To those willing to atone for their sins. Will you, Nick Rye, place your hand upon the word of Joseph? Will you, Nick Rye? Oh, fuck that. No. I never given in to that psychopath. There it is. Greed. Always thinking of yourself. A
Bože, ale co pak nám to šeptáš? Nick? Docela to Nika sebralo. Yes. Yes, I will, Tom. Yuida! To set you free. Will you, deputy, place your hand upon the word of Joseph? Will you? Deputy, place your hand upon the word of Joseph. Renounce your sins and admit your transgressions. And renounce your sins and admit your transgressions. Say yes. It's just one word. Ta tam skočila o něm. Pěkný, pěkný. On má schovanou tu... Ah. Jasně, a najednou mám všechny pušky a dobrý, ale nevadí. Au. Nebadí, tak to se možná vyběhlo moc. Ale tam bylo strašného toho. Bylo strašně moc kouře, jsem přesto nic neviděl. Nevadí, tak si to zopakujeme, hele. Řekneme yes. Nebo neřekneme? Ale no tak. A to mě padne, nemůže zvednout. A mě tam na začátku se tam krčím jak voca za tou lavicí. Dobrý, to bychom měli, pojď. Tak jo. Tak jdem, pojďte. Hů, ty jsi snad skočil. Potřeba bych řidiče. Jako chcete mi říct, že to nikdo nebude řídit? Pojď mi nejde nasednout. No tak, říkáš, ať konečně nastupím do toho, ty jsi přibyl až teď? Dělej, tak jeď. Jeď. No to je dobře, Nici, to je dobře. Počkej, to je naše nebo ne? Tohle. Já, ty jsou sama. Jej. Tak ještě, že tam vyjeli před náma. Pohoda. Ty jsou sama, dobrý. Je tady, jako, hele. Jo, tak tady nám asi nik nepomůže, nevadí. Lehni.
Vodička, kde je to letadlo? Neboj se. Oni už jsou dvě, dobrý. Obvaž se. Jo, to vidím, že jsou tady Peggy's. Behind us? Kde je behind us? Letadlo je behind us, to vidím. A nějak mi nejde zasáhnout ty letadílka. A to vidíme na ten lunch tady. Yes. Ale hlavně potřebuji přežít. Jasně, mě něco sejmulo do toho auta. Tak co už, máte všechny hotové ty bombinici? Aha! Tak jsem se spomnul tady na nanči, dobrý. Jo, a já teď mám nasednout do toho letadla. A dohnat ho, dobrý. No, tak jdem na to. Tak letíme. Kulomety, rakety, podvozek se nezatahuje? Asi ne. Dobrý. Máme rychlejší, ne, on mě chce zničit, aha. Dobrý. Ještě, že umíme nějaký základ leteckých soubojů. Akorát, že tady se to úplně neovládá nejlíp. To letadlo. Jsem teď ztratil, kde mám čumák, dobrý. Vládá tak stupině tady to letadlo. Vůbec se netočí. Tak jak by mělo. A to seš under fire. Cože? Co mě sundalo? Hej, hello, co mě sundalo? Takže to zkusíme znova. Tam mě zničilo nevím co.
To mě jako zničí takhle rychle, jo, to letadlo. Jste se asi co jako? No, tak asi tě potřebuji, protože tenhle šmejt jako mě nějak jako ničí hodně. Se říká, že je aktivní a přitom mi neodpovídá, jo. Jasně, a mě už doutná motor, tyjo. To víš, že jo. To co mi dali za letadlo, jako tohle vůbec, ale ne... Tak jo, tak teď je otázka, podporuje to konzole nebo ne? Nastavení. Ovladač. Já nechci ovladač. Já k tomu zkusím připojit něco trošku jinýho. A jsem zvědavý, jestli to Far Cry 5 překouše, nebo ne. Tak pojď. Jo, já jsem se ptal Nici. Kam až jste to dojeli v tom, ty bomby? No, takový volant a leparto. Musím zjistit ještě, jak si to přepnout na ovladač. Já si musím vypnout klávesnici, nebo jak přepnout, že to chci ovládat ovladačem a ne klávesnicí. Si přišel na to, že komplikované vodiče, chápu. Já vždycky, když odpojím klávesnici, tak by teoreticky mohl začít fungovat ten ovladač, ne? Protože ovladač nemůže fungovat společně s klávesnicí, bych řekl. Ještě vidět, který kabel vede k klávesnici, tyjo. Hmm.
Tak. Tak teď nabozíme do země. Když ten ovladač z nějakého důvodu nefunguje. Ten tam asi musí být zapojený před tím, než se ta hra zapne. Nevadí. Tak tam píchneme zpátky klávesnici. Tohle vypojíme. A jdeme ho zničit normálním způsobem. Takže... A Pavel, ty si to koupil taky tu hru? Nebo jste spolu asi to zase? Mě mrzí, že ten ovladač na to nefunguje, co mám. Musíme si potom pozřít nějakou hru, kde bude fungovat. Já jednu mám, tak si ji potom zahrajem. Když mě bavila s tím ovladačem. To je prostě, ale já nevím, on do mě vystřelí 4 rány a já jsem mrtvej. Za jak dlouho budeš Nicku už online, to by mě zajímalo. Za 8 minut. Už byl skoro mrtvej. A on mě musí sestřelit ten šmejc v tu chvíli. Tak dobrý, stačí mu jedna raketa a pan ran z kulometu. Akorát do něj trefit tu raketu. Nevím, proč mi to furt vysazuje opačným směrem, než mám letět. No, say the word, a furt tam máš 8 minut, jo? Tak jo, musíme ho trefit raketou. Když ho netrefíme raketou, tak není šance ho zabít, asi bych řekl. Dobrý, tak teď jsme ho netrefili. Kde seš, šmejde, tady seš. Jasně, mě už se z toho doutná. No jasně.
To je prostě jako, co to je? On do mě prostě třikrát střelí z toho kulometu a je po mně. A zase mě to vysadí, že jo, obráceným směrem. Jasně, say the word, za 8 minut ti můžu říct say the word. To je prostě totální blbost tohleto. Ups, trošku jsem ztratil pojem o tom, kde jsem, dobrý. Dvoje rakety pryč a ani zatím jsem ho nedosáhl. Tak jsem asi mrtvej, bych řekl, no jasně. Ještě mi řekni, že ho sundám z padáku, tyhle. Tak pojď ty šmejde, pojď. Dobrý, tak tohle auto jsme nemuseli úplně odbouchnout. Nevadí. Jen zůstaň takhle dole. Johne. Au. Byla docela nepříjemná bomba tohle. Nevadí, nevadí. Tak jo, kde jsem? Kde jsem, kde může být nějaký kulometný hnízdě? Do. Pojedu po téhle cestě, najdu snad nějaký kulometný hnízdo a pak ho sundáme. Tím letadlem se to fakt nedá sundat totiž. Co teď dělá ten vrtulník?
Tak si to zopakujeme asi znova. Trošku nás dohnal a prostřelil. Tohle je jako hodně takový, až si myslím, že nepříliš... Jo, a teď mě to rovnou vysadilo na zemi bez letadla, taky dobrý. Teď už mě to bylo rovnou vysadilo bez letadla, taky pěkný. Já bych rád do letadla, ale... Jak si tady to letadlo nemám. Ty skolka. Kolikán. Hele, RPGčko asi jako by se hodilo, ale zrovna není. Musím si vystačit s tím, co mám. Jo, tamhle je helikoptérka, pohodička. Co tady? Pohoda, já přitom ještě stihnu osvobozovat tady civilisty. Doufám, že tam bude nějaký letadlo zaparkovaný. Šikovnej klučina, jak se budu tady flákl. Mně by stačilo takovýhle vrtulníček. Jedem nakonec tý runway a budem doufat, že tam je nějaký letadlo, protože já nevím, jaký na go sum dáme, jestli tady nebude letadlo. Jo, je tam letadlo, dobře. Ale tak včas vyskočit, ve chvíli, kdy jako to bude doutnat to letadlo, tak včas vyskočit, dojet si sem panový a budem. Hodil by se mi jako zadní pilot taky. A teď už jsem dlouho naživu. Za jak dlouho mám tohle elementa? Za minutu 40. Tak jedem. Co jako mě vidí tady? Zabití vzdušným úderem, hele, mám. Je takhle, já tam splněný už ten. Výborně. Jak dlouho tě mám? Dělej. 40 vteřin. Set, devět.
Jakmile on bude zacílený na něj, tak já ho potom jednoduše sundám snad. Tak pojď ty šmejde. Počkej, já jsem zabil Johna? Bylo to... Chcete mi říct, že to šlo udělat taky takhle jednoduše? Nechcete mi říct, že to bylo takhle jednoduchý, jako prostřelit mu ten kokpit a zabít ho. Jasně, a teď mě něco odpálí a řekni mi, že to budu muset sestřelit znovu to letadlo. Ne, dobrý. Nemusím. Kde je ten klíč? Tamhle někde. Že ten klíč zase tak daleko najednou. Tak běžte ale někam už. Jistě, teď mi to zase dá letadlo, když už je nepotřebuju, já nevím, co to je za hru tohleto. Jasně, zase mi dej letadlo, když už je nepotřebuju. John Seed je poražen. To bychom měli. Teď se mi to zase načítá někam. A. Ah. Ever stop to think about that? Everyone thinks he's crazy, but he's not. Look around you. This world is on the brink. You can feel it in your bones. Look at the headlines. Look who's in charge. You want this key? Because you think you're saving people, but they are already safe. We had a plan.
You don't understand. You don't believe. You don't care! May God have mercy on your soul. John Seed e Matef. Hodnota milosrdenství. Jo. Tak jo, tak dojdem osvobodit tu holčinu do toho jeho bunkru. Máš cíl, tak útoč, Niku. Pěkný! Ale už to vidí, dobrý. Tak. Nic si. 3D skákačky. Tohle mi je bližší, to co teď hraju, bych řekl. Ale neboj se, na Black Hole se taky dostane zada. Metrů posledních. Uvidíme, jak to tam bude vypadat, že bychom tam dali tomu Nikovi nějaký útok. Ale... Ale Pavlík dojezdil taky, výborně. To vezmeme tady s kartkou trošku. Jestli to bylo tohle z toho autíčko teda vyjede. Vidíš target? To je dobře. Tím tam jim hoď bombičku. Zabil se jenom jednoho. Jsem si šel, Pavle, že tě baví jenom zneškodňovat bomby, ale že manuál dělat se ti nelíbí. Shut it up!
Hele, jak bych to, jako myslím si, že nevím, as dřív jsem je třeba hrával, ale prostě teď už je to... Ne, ale to není ono, a potom jenom. Já jsem rád, že si to nejci pořídil tuhle stůl, protože konečně si ten manuál vyzkouším. Já jsem vždycky jenom zneškodňoval bomby a vždycky jsem k tomu měl manuál, který mu buď to nefungoval mikrofon, nebo vybíjel hloupý komunikační služby a podobně. Nebo mu nešlo zneškodňovat, takže já jsem konečně rád, že si to můžu vyzkoušet. Vyzkoušet, jestli to je taková sanda, jak si myslím, nebo ne. Nevím, odkud po mě střílí, ale dobře. Hele. Máš a jes on do target? Tak na ní hoď bombičku, chlapče. Opa, cheats. Cože to je u tebe na počítači, ale je to jeho hra. Tak ho nech taky si to vyzkoušet, jaký je to zneškodňovat. On dělá manuál i u mě. Asi si to pozřídil, aby si vyzkoušel, jaký je to zneškodňovat tu bombu. Ty dva týpky bys mohl zabít, chlapče. A odkud mě zase sejmul, může mi to někdo říct? Jasně, a oba dva jsou zrovna na té střeše kamiáru, ty těžkoděnci, dám to určitě. To nevím, hele, Pavle, to nevím, protože já budu zajít celý den pryč. Já budu celý den pryč totiž a... Nevím, jak tady budu večer. Jasný, jasný, jasný. Kde jsou ty těžkouděnci?
Nebo jeho to nezabije toho týpka, vážně? Blbej těžkou děnec, blbej těžkou děnec. Pojď, Niku, potřebuju tě, abys sundal ty těžkou děnce. Dopačis, takhle blízko mě se jim úplně... Úplně to házet nemusel. Jakže seš out of bomb? Tak nic, tak jdeme do bunkru, no. Zatím čau, Pavle. Ale já mám tištěný manuál, takže v pohodě. Nepotřebuji aplikaci. Navíc mobil je strašně maličkej na to, aby si v tom četl. Ale je čas na molotovy, pánové. Jasně, jak se tenhle dostal ke mně, může mi to někdo vysvětlit? Jasně, a celý znova, dobrý. Co to? Jděte do... To je... Kde ten se tam vzal s tím RPGčkem? Může mi to někdo vysvětlit? Taky ho jsem dělal z té střechy, kámo.
Jasný. A těžko dělat z boku, všichni všude jsou, pojď mi. Jasný. Těžko hodinec. Výborně, hro. Ještě ne, nici. Neměl jsem na to čas nějak zatím. Nádhera. Dobrý, tohle už tak krásně není. To musím přežít. Říkám přežít. Těžko hodinec? Jasný. A co mě zabilo, to by mě pověděl, já jsem tam za sloupem. Tak. Výborně, dobrý, tady hodím tu C4, ona to bouchne, to přežiju. A teď mě zabil ten plot, podle mě. Mě zabil ten plot, který na mě spadnul. Já nevím, co mě jako zabilo tam teď. Pojď na ně bombu, kámo. Výborně. Okay.
A zase prostě, on mě tam dá tři rány a já jsem dole, to je... Jo, tam přesně, místo toho, aby on vystřelil, tak kopne, to je taky... Miluju ovládání této hry. Say yes. Tak pojď, pojď, Niku. Pohoda. Co tohle, to zvládneš taky sejmout? Myslím, že už ti chybí jenom jeden. Hotovo. Jasně, jasně. Já tam narazím na těžkouděnce v lesích, tyjo. Vždycky tam byly dva, teď je tam třetí těžkouděnec, pohodička. Proč ne, že jo? A zase, teď mě prostě tady dobalí. Teď jsem tady chvíli nevěděl, co se stalo, protože já jsem na něj skočil ze výšky, dobalí, hodil jsem po něm tu. A teď tady mě prostě random něco sejmulo zase. Odkud tady? Jo, výborně hro. Já jsem sice jako nejsem vidět vůbec, ale dobrý.
Tady už jsem na tomhle tom čištění té základny zemřel tak 10krát, si myslím. Nějak jsem zapomněl schodit tu bombu, kámo. Díky, Niku. Tady narazit zase na nějakého těžkohoděnce, to by byla sranda. Nevím kam lezeš, kámo, ale dobrý. Jo, to si lezl sem, jasný. A s kama na mě střílí teď, může mi to někdo prosím říct? Co je mrtvý ten těžkohoděnec? Tak jo, jdem dolů. Nemuselo by se to tak klepat, ale dobře. Prepare or yes. Prčic už ale. Je další těžkohoděnec, jo? Teď mě potká něco tady nahoře, zase ne ještě. No, tak tohle byla pěkná C4. Jednou jsme odsaď utíkali, tentokrát se vkládáme dovnitř. A
A jako potichu by to asi taky šlo, ale já jsem potřeboval je odstranit tím letadlem zrovna. To prčic, další blbej kulometřík. Plníme si trošku munice. Co jim? To byl civilista. Ještě, že to nebyla ta Hudsonová, tyjo. Tomuhle říkám akce, tyjo. Vystřelit zásobník pušky, přebít rychle na pistolku. Bude ještě nějaký těžkohoděnec, ne? Někde. Ne. A znova v klidu? No to ti to došlo brzo. Something started happening. All the fucking Peggy started scrambling around. All the doors started closing, locking us inside. I thought I was gonna be down here forever. Because of him. Him. That fucking piece of shit. He would come down here and he would just stand there and watch. We were begging for mercy and he would just fucking watch. Jo, byla mnou. Jednoho jsem tak omylem trošku po cestě střelil do hlavy. Jo, ty. Free the others. No, dobře, ten co tam bude ležet s kulkou v hlavě. Toho jsem určitě nezabil já, jo, jenom kdyby tě to zajímalo. No. Schválně, jestli tam někde na těch kamerách je to, co jsem střelil do palice. Není, škoda.
Dělej hac nová. Nevadí, ty se tady schovávej. Pěkný. Blbej těžkohoděnec, blbej těžkohoděnec. Tak tenhle granát jsem přežil jen tak tak. Máte ještě nějakou lékárničku u sebe třeba, že byste si spíš ne, co? Jaký konzole mám zničit? Je takhle. Tak lidi, dobrý. Bychom měli. No palčis, dynamit. Kde jste ze sila, dobrý. No to je asi danger, trošku tady házet dynamit, který bych řekl. Proceed to the nearest exit in a calm and orderly fashion. There, start making your way up. These things haven't been used in years. Tak, vylezem tu má. Já, ty asi chceš, abych jako lezl celou cestu tady, jo? Dobrý, dobrý, dobrý. Tak to ale spouště rychlejc, nebo mě to tady zavalí. Ať znova. Kam mám teď skákat jako? A bají. Nevím, co mám střílet, nevidím fuel tanks, ale dobře. Ty máš fuel tanks. Kde máš fuel tank, můžeš mi to říct, holka? Proceed to the nearest exit in a calm and orderly fashion. You
Aha, bo ona chce, abych zničil kontejner s blažeností, jasně. Chybej, to, že mě to tady spletuje, to ti nevadí, holka, jo? Ale no tak, už jsem tam skoro byl. Teď jsem zvědavý, kde mě to vyhodí. Jasný, tak tak jsi mě dorazil tady na zemi hezky, dobrý. Já jsem omylem překlikl i to, i scénu na chvíli. Jasně, můžete mi říct, co to je za jako výdržný parchanty, já do nich jako střelím kolikrát a oni to vydrží. Jasně nějaký super kevlarový vesty, nebo já nevím. Oni se prohnou pod tou střelbou ještě. Jak je mám přes ten oheň vidět? Jak je mám přes ten oheň vidět? Jak se nám teď dostat nahoru? Což ho přežijte, aha. Fire in section B. The aeroscape is
jsou nahoře, ty šmejdi, aha. No to jsem je předtím neviděl. Duely byla osvobozena. Hey. God damn. I never seen anything like that before. I knew he saved you for a reason. Hey. You gave us something back we thought we'd never have again. Hope. Whatever happens next, we're with you. Hey. That was a hell of a job, Brooke. The way I see it, you're the one in charge now. And if you ever need anything, just let me know. Seal has been opened. My brother John was loved by few, feared by many, misunderstood by all, except me. John was not born a monster. He was just a child when our family was torn apart. He was loving, kind, and full of joy. He was easily preyed upon. John was not perfect. And sometimes he was not even good. But he was my brother. And those responsible for his death will be punished. I promise you that. Tak jo, získali jsme pár achievementů, pár... Bychom měli splněný. Tak, John nám padl. Ještě nám teda zbývá co tady. Ještě nám chybí osvobodit jedno tady to stanoviště. A potom nějakých 22 ještě misí dalších, jo. Pěkný, pěkný, no tak. Stanoviště osvobodíme a zbytek uvidíme, zbytek se nějak dodělá. No, pak tu máme Jacoba a Faith. U Faith jsme docela začali tím, jak se nás tam vtáhla, když jsme ubránili tu věznici. Ale já to vidím, že dál budeme pokračovat s Jacobem.
Budeme pokračovat s Jacobem. Ale to až někdy příště. Teď už je 1 hodinka ráno, takže já děkuju všem, co tu byli. Takže vlastně asi nikomu, protože sice přišli 4 lidi pozdravit, ale na tom streamu celou dobu nikdo nebyl, nikdo nepsal. Až teď k závěru Nici s Pavlíkem. Ale to už je jedno. Nic, ale dík všem, co tu byli. A uvidíme se na dalším streamu. Zatím čau.